Tak jak moc jste se cítili pod tlakem před dnešním zápasem? Chtěli jste to ukopat doma před domácíma fanouškama, abyste ten titul mohli oslavit právě s nima? Jak jste do toho zápasu vstupovali? Jaký byly pocity před? Tak viděli jsme, že tenhle zápas je zase nejdůležitější z celé sezony. Protože poslední zápas hrajeme ve Skalici a tam už by to bylo samozřejmě velmi těžký. Přivést nějaký body tam odsa, takže jsme všechny síly dali do dnešního zápasu a vyplatilo se. Věřili jste i za stavu 1-1, že to tam padne, že prostě ten dnešní zápas doma vyhrajete? My jsme věřili už od začátku, že tam nějaký gol spadne. Přišel vlastně v poslední minutě prvního poločasu. Do druhého jsme chtěli jít s tím, že nechceme inkasovat a přidat nějakýho druhého gol. Bohužel jsme inkasovali na 1-1, ale v tomto mužstvu je taková síla, jak třeba v minulém zápase se Šamorínem jsme rozhodli ten zápas v poslední minutě, dneska to bylo 10 minut před koncem. Takže myslím, že na hřišti nebyl jediný kluk, který by nevěřil v to, že tam ještě ten druhý gol padne. Zmínil jsi to vlastně minulý zápas, Karlo dal gol minutu před koncem, kdy už na to Šamorín nemohl nějak reagovat. Dneska ten gol rozhodující přišel 10 minut před koncem. Jakým způsobem to mužstvo smýšlí v tuhle tu chvíli, kdy zbývá dokonce 10 minut a ještě se může cokoliv stát? Tak samozřejmě první myšlenky po střelném gólu je neinkasovat. Takže potom už se ta hra podřídila tomu, abychom je nepouštěli moc na naší půlku. Snažili jsme se udržet balon na soupeřově půlce, což se nám vlastně i dařilo. V náš prospěch hrálo to, že se hra poslední 10 minut kouskovala, bylo tam hodně faulů ze strany Seredě, takže to nám hralo do karet a nakonec tak 10 minut uběhlo poměrně rychle a pak už jsme slavili. Tak mi popiš pocity, jaký jsou teď, jaký jsou oslavy, vlastně do Skalice pojedete, tak jakože už vám o nic nejde, jaký to je, pojď to nějak zprostředkovat fanouškům. Tak samozřejmě bezprostřední pocity zažili lidi, co tady s náma byli. A ty, co tady s náma nebyli, tak hodně přišli, protože takovýhle moment se už nemusí opakovat. A je prostě škoda, že to tady s náma neprožívalo víc lidí. Nevím teďka pocity. Je to ještě čerstvý, možná to všechno dojde v příští dny, až si uvědomíme, že jsme postoupili do první ligy a díky všem fanouškům, kteří přišli a užili se tady s námi. Děkuju.